Magnesia Litera, nominace. Petr Gajdošík, František Vláčil. Rozsáhlá publikace shrnuje vše, co se o režisérovi a jeho filmech dalo zjistit. Autor je sleduje od prvního nápadu přes psaní scénáře a proces natáčení až k premiéře a reflexím doma i v zahraničí. Vypovídá tak o systému filmové výroby v Československu, o povaze kritiky a o dobové společenské situaci. Zda kniha vyhraje, sledujte 7. dubna ve 2020 na ČT Art.